ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a vítám vás u první epizody ze série Portál 2. Juhu, je to tady, dočkali jste se. Nahrál jsem 9 dílů Portálu jedničky a teď přichází řada na Portál 2, takže už se těším hlavně, až někdy zahraju kooperativ, ale kooperativ stejně budu hrát, až dohrajem nejprve příběh jednoho hráče. Já už jsem teda trošičku zkoušel chviličku, jak se to vlastně hraje a hlavně, jak to dobře půjde nahrávat. No a my se na to teda vrhneme, dáme si novou hru. Zdvořilostní návštěva. Tak, jdem na to. Chviličku to bude loadovat, což je samozřejmost, že jo, to je normální. A na začátku nás čeká takový základ příběhu. Takže už se na to těším, protože jsem ty titulky schválně nečet, abych to měl first feeling. In compliance with state and federal regulations, all testing candidates in the Aperture Science Extended Relaxation Center must be revived periodically for a mandatory physical and mental wellness exercise. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look up at the ceiling. Good. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, look down at the floor. Good. This completes the gymnastic portion of your mandatory physical and mental wellness exercise. To byla dobrá gymnastická část, ty vole. There's a framed painting on the wall. Please go stand in front of it. This is art. You will hear a buzzer. When you hear the buzzer, stare at the art. Koukám, ne? You should now feel mentally reinvigorated. If you jasně, duševně osvěžení, v pohodě. Intellectual sustenance. Reflect briefly on this classical music. Hele, na ten gamepad ale kašlu a budu to hrát myší klávesnicí, ten gamepad není tak citlivý, asi uvidím. Vraťte se do postele. Nevím, ten gamepad mi nepřijde tak citlivý, jak ta myš, uvidíme ještě, vyzkouším oboje dneska. Good morning. You have been in suspension for 9999999. Wow! Hello? Hodně dlouho jsme spinkali. A hlavně ten pokoj teď je úplně ošklivej. I ten obraz nějaký je najednou ošklivej. Otevřeš ty dveře, docela to spěchá. Fuj, ty vole, jsem se lek. Good, looking good actually. Are you okay? Are you? Don't answer that. I'm absolutely sure you're fine. There's plenty of time for you to recover. Just take it. Please prepare for emergency evacuation. Jasně, v pohodě, dost času. It's all the same. Prepare. It's all fine. All right. Don't move. I'm gonna get us out of here. Oh, you might want to hang on to something. Word of advice. Up to you. Did you hit it? Co? Wow! Malej náraz. Jo, slyším tě, no. Most subjects do experience some cognitive deterioration after a few months in suspension. Now you've been under for quite a long time. Trošku dlouho. It's not out of the question that you might have a very minor case of serious brain damage. But don't be alarmed. Jako jestli trochu padla na hlavu, prej. Try to hold on to that feeling, because that is the proper reaction to being told that you've got brain damage. Do you understand what I'm saying at all? Does any of this make any sense? Just tell me, just say yes. Jo, v pohodě. Mluvit. Okay, what you're doing there is jumping. You just jumped. But never mind, say apple. Apple. Fuj, apple, jo. Okay, you know what, let's go. Just hold tight. All reactor core safeguards are now non-functional. Please prepare for reactor core meltdown. Na rozstavení jadra reaktoru. Super. Hey, I wasn't going to mention this to you, but I'm in pretty hot water here. How are you doing down there? You still holding on? The reserve power ran out. Bojím. Of course, the whole relaxation center stops waking up the bloody test subjects. Hold on, this is a bit tricky. And of course, nobody tells me anything. No, why should you tell me anything? Hey, co mám dělat? Why should I be kept informed? You know, about the life functions of the 10,000 bloody test subjects I'm supposed to be in charge of. Sakra, ty toho nakecáš, ty koule ošklivá. Close, can you see? Am I gonna make it through? We've got enough space. Wow, co to je? Just gotta get through here. Okay, I just gotta concentrate. Ještě mě tahne nějaký výtah, nebo co to je? And whose fault do you think it's gonna be when the management comes down here and finds 10,000 flipping vegetables? Pech, jsi zblbečku s vegetativními funkcemi.
On mě řídí ten, ta koule mě řídí okay, asi. We should get our story straight, alright? If anyone asks, and no one's gonna ask, don't worry, but if anyone asks, tell them as far as you know, the last time you checked, everyone looked pretty much alive. Jo, jasně, řeknu right, to, neboj. Dead. Okay, almost there. On the other side of that wall is one of the old testing tracks. There's a piece of equipment in there that we're gonna need to get out of here. I think this is a docking station. Připrav se na náraz, ne? Zase, co? Wow! Good news. That is not a docking station. So there's one mystery solved. I'm gonna attempt to... Prý aspoň jsme řešili jednu záhadu. Could get a bit technical. Hold on. Manuálně odblokovat. Na serovku ji prostě chce prorazit, ty vole, to si dělá prdel, ne? No jo, držím se. Manuálně odblokovaná stěna, jasně. Now I'll be honest, you are probably in no fit state to run this particular type of cognitive gauntlet. But at least you're a good jumper. So you got that, you got the jumping on your side. Just do your best and I'll meet you up ahead. Jo, oko, no, tak co teď teda? That's the spirit. Tak, teď mám jí asi teda ven už. Oh! Hello, and again welcome to the Aperture Science Enrichment Center. We are currently experiencing technical difficulties due to circumstances of potentially apokalyptickými hodnotami. Beyond our control. However, bože. Thanks to emergency testing protocols, testing can continue. These pre-recorded messages will provide instructional and motivational support so that science can still be done, even in the event of environmental, social, economic, or structural collapse. Jo, pohodě, super, chápu. Testing will begin in 3, 2, 1. Jo, hele, tam je testovací místnost 0. Hele, postava vypadá úplně stejně, jak vypadala předtím asi. Tak, to je teda testovací místnost 0, tohleto, jo. Takže úplně stejný cedulky jak tam. Nemám jako skapadnout na hlavu, jo, úplně stejný cedulky jak v jedničce jsou tady. Cube and button-based testing remains an important tool for science. Tak, čím se berou kosky? If cube and button-based testing caused this emergency, don't worry. The odds of this happening twice are very slim. Čím se bere ta koska? Ne, tím se schybám. A X-kem se bere koska, chápu. Ty vole, já si to asi stejně budu hrát, ale na tý klávesnici. Ten gamepad mi na tohle nepřijde ideální. On má fakt hrozně špatnou citlivost na ty styky. Možná si pak pohraju s nastavením styků. Já jsem Portal jedničku hrál na klávesnici a přijde mi to teda lepší. Polož to. Polož to tam. Please note the incandescent particle field across the exit. This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. Jaký autorizovaný pole? Co to je to pole? To nechápu, no to je jedno, to asi pak vysvětlí. Jo, to je jak bylo to pole, jak přes chvíli nešlo házet portály a vždycky to bylo tam, kam už se šlo ke vstupu, jasně. Tady podobný výtah, jak byl v jedničce, super, super. Aperture Laboratories. Aspoň lepší načítání než vědnice, vědnice prostě to udělalo načítání a nic. Relax. Lie on your back and apply immediate pressure to your temples. You are simply experiencing a reaction in which the material emancipation grill may have emancipated the ear tubes. Všichni truby se ve vaší hlavě, co to mele, ty vole. Dobrý, nevadí. Jdeme. Každopádně, já ještě vlastně nemám ani portal gunu, ani jednu. Počká, testovací místnost 1. Jo, zase kostku mám dát na ten. Mám dát zase kostku na tlačítko. Oh. Wow. Tak moment, kam tohle to jde? Tohle to tlačítko odevírá co? Aha, to odevře portál. Dobrý, tak jdem pro kostku. Šup.
A to bylo tady to tlačítko, takže předpokládám, že tohle tlačítko mi otevře portál na jinou stranu. Jasně, otevře, super. To je vlastně o takový prvek navíc, dá se říct tohleto, protože tam vlastně se tlačítkama nedali otevírat portály. Aspoň myslím. Tak, tady dáme tlačítko a jo, teď se nám otevřely dveře. Ale abych mohl ke dveřím, tak musím udělat tohle. V pohodě, super. Good. Because of the technical difficulties we are currently experiencing, your test environment is unsupervised. Before re-entering a relaxation vault at the conclusion of testing, please take a moment to write down the results of your test. An Aperture Science reintegration. Ježiš, ty toho nakecáš, ty vole. Wow, kostky nad náma. Hodně kostek nad náma. Kam jdem? Nečekaně do další testovací místnosti. Tak dáme ještě jednu testovací místnost. Aby to video mělo aspoň 15 minutek. Jako vždycky. The Earth is currently governed by a manner of animal king, sentient cloud, or other governing body that either refuses to, or is incapable of listening to reason. Argumentum co? Co to je za zvíře, Ježíši Kriste? Bože! Otevírání dveří, zavírání dveří, otevírání dveří, super no. Ježíš, je tady zase, vole. Portálové zařízení? Jo, hele, tady je. Bylo to ono? Nevidím portálovou zbraň. Hej, tamhle! Pojď sem, pojď. Máme modrý portál. Máme modrý portál. Takže teď už můžu procházet, jasně. Super. Ale kam teď kon? Jsem v zeby. A čekám, kdy tady na mě něco někde buffne. Jdu tady taky hejbat židlema? Jasně, že tady jde hejbat židlema. A buch! Se mi rozdělí vždycky. Bňuch! Jak se jde všechno zničit. Hele, tou židlí nejde hejbat, co monitorem. Hej, to je nuda, tady nejde hejbat všem, jenom židlema. Hej, jak ten portál vidět tam vpravo dole, ne? Oni jsou vidět skrz ty portály. Počkej, kde to jsem se teď? Some emergency testing may require prolonged interaction with lethal military androids. Rest assured that all lethal military androids have been taught to read and provided with one copy of the Laws of Robotics. Naučili číst smrtelné androidy, vole. Bože, snad ne. Počkej, tam abych se dostal, tak potřebuju takhle, ne? Ej, jo, už. Tam abych se dostal, tak potřebuju takhle. Jo, super. Military android has not respected your rights as detailed in the laws of robotics. Please note it on your self-reporting form. A future Aperture Science entitlement associate will initiate the appropriate. Bože, ty vole, to jsou úplně nesmyslné věci, co říká ten robot furt. Já nevím, mě to přijde jako totální krávoviny. Co říká ten hlas? Doufám, že ho zničíme jako v jedničce. Tak, ještě bychom mohli dát jednu růmku, co? Jo, mohli, určitě jo. Já myslím, že se zlomit budete, ne? This next test is very dangerous. To help you remain tranquil in the face of almost certain death. Prý, abych vás uklidili tváří tvář v jisté smrti, pustíme vám jazz, vole. To je v pohodě, jako, no, to je super, vole, jazzíček. Já jsem ale vypnul hudbu, jak to, že hraje hudba? Já jsem ale hudbu vypínal, jak to, že hraje hudba? Počkej, zvuk? Hlasy to z hudby. Nula. Stejně hraje jazz, to není možný tohle. Tak doufám, že zase bude copyright strike, vole. Tak, moment, co tady? Jasně. Předpokládám, že takhle tam střelit portál nemůžu. Nemůžu. Co tady ještě, kde máme?
kostička, no jasně. Počkej, nejdřív udělá portál, blbečku, tak. Super. To nebylo těžký. Co dál? Jo, to je teprve testovací room 4. To je super, no. Jo. Takže, nejdřív se musím dostat nahoru. Abych dostal tamhle tu kostičku. Takže, to uděláme. Takhle. Teďkon. Takhle. Tak. Jednu kostičku bychom měli. A tady potřebujeme obě kostky na otevření, jasně. Druhá bude tady dole, nebude. Jasně, takže to není nic těžkýho. Když už trošku umím ty ovládací prvky týhle tý hry, co jsem se naučil v jedničce, tak to není nic těžkýho. Tak. Wow! Ten portál byl nade mnou, aha. Tam jsou dveře, takže tam musím jít. Počkej, tady ještě něco, co tady najdeme ještě, pojď sem, pojď. Pojď prťka. Nic, to je jenom tak jako, asi jen tak jako no. Tak jo, tak tohle nebyl těžký level, to nebylo těžký vůbec. Jestli už teda konec, jo, to už je konec. Takže, já se s váma rozloučím, tady na konci testovací místnosti číslo 4. A příště se teda vrhneme už na testovací místnost číslo 5. Já vám děkuju, že jste se dívali, určitě kdo neviděl, tak mrkněte Let's Play sérii z portálu jedničky, jak jsem se učil vlastně portál. A určitě nezapomeňte zčeknout můj web, který právě teď vidíte na obrazovce, stačí kliknout. Najdete tam veškeré moje sociální sítě, Facebook, Google Plus i Twitter, doporučuji zčeknout, protože na Facebook vlastně dávám informace o každodenních streamech. Ano, každý den streamuju, kdo mě nezná, určitě mrkněte, každý den streamuju na YouTube a teď do budoucna plánu i streamy na Twitchi. A já vám díky, že jste se dívali, mějte se fajn a čau, ahoj.